to jsou u mě takové malinké, prostě nic, $5 takové. Nový román s krásným názvem Pět světelných let. Psal jsem, věřte mi, 5000 dnů. 200 stránek strojopisu, 5 světelných let. Je v nich, věřte mi, 5000 snů. Vždycky chtěl jsem stát se spisovatelem, knížek, který člověk létá vesmírem a dál. Hvězdní korák hvězdám letí, 5 světelných let. Najde planetu, kde hudba zní. Co sáhneš, začne spírat, je to zvláštní svět. Žádný z astronautů zpět nechce znít. Vždycky chtěl jsem stát se spisovatelem, kníže, který člověk létá vesmírem a dál. To je jak na čínské svatbě. Můj román se musí bestsellerem stát. Kdo chce, ať to zkusí, science fiction psát, jak já. Pouhých 5 světelných, pouhých let, to není met. Na to ven jet, já jsem žil a viděl svět v roce 2005, kdy můj korák hvězdám vzlet a už nevrátí se zpět, a už nevrátí se.